Dneska budu losovat brolera, kterýho budu pušovat přes kolo štěstí, ale budu losovat i mod, ve kterým toho brolera se pokusím pušnout na týr 25. To znamená, že je dost možný, že celých 25 týrů budu dělat bravobol s randomákama. No mě odpálí hlavu, brácho! Dej tam odběr se zvonkem, i hned klikni na to tlačítko a jdeme na to! Petardy, brolsky. Bude art. Vůbec se mi do toho nechce, ale musím to tady nějak dát. Že to byly rýmy, kámo, jak fyzi, vole. Zamícháme to. Máme tady na výběr 43 brolerů, dámy a pánové. A jdeme. Kdo tady zůstane jako poslední, tak toho pušnu. A doufám, že to nebude úplně na hlavu. Mendy, venku. Skvík, dobrý, to je docela v pohodě. No i když není, protože záleží, co bude za mod, že jo. Víte, co je to úplně to nejhorší? Ono je vlastně úplně jedno, jakýho brolera mi to vybere, protože když to vybere nějaký mod, který bude špatný na toho daného brolera, tak prostě budu úplně vyřízený. Když to bude Bravel Ball, tak normálně asi dneska asi se půjdu proběhnout, nebo prostě Bravel Ball nechci, kámo. Napište mi schválně do komentářů, jaký je váš nejoblíbenější mod. Už to ubejvá. Jak já už to vidím, kámo, že padne úplně nesmysl. Se tady zase budu fakt jako úplně nervovat a něco rozbiju. Nemůžu už nic rozbít, nemám co rozbít. Musím objednat něco, co bych mohl rozbíjet. Jakože tady nemám, já tady mám skoro úplně, že tady jsou fakt špatný broleři už jenom. Jakože jestli padne Angelo a budu muset hrát Angela třeba v Bravel Ballu, tak kámo, nevím, co budu dělat. Se blížíme ke konci, dámy a pánové, posledních 12 brolerů. Cí kokos. Prosím, ať vypadne Angelo teď. GG. Yes, yes. Dobré, tohle je docela dobré. Byla dobrý a teď tam máme Tarariko Feng. Ale jakože na rovinu si mi se to dopadlo docela dobře, jakože. Není to úplně nejlepší, ale dopadlo to docela dobře, dámy a pánové, jakože pohodička. No jo, ale dívej se, easy brosky. A Feng nebo Riko, oba dva jsou dobří, že jo. Ať jaj. A jari da, dej tam toho Fenga. Jupi, dámy a pánové, pušneme Fenga. Dámy a pánové, takže máme brolera, který ho pušneme. Tak jdeme losovat, dámy a pánové. Ten broler mi tak ani nevadil, jakože v tom losování, ale teď jsem zvědavý, co vylosujeme za mod, ve kterém budu pušovat. Dua venku, dámy a pánové, OK. Je škoda docela, Dua jsou taky dobrý, takže Dua. Na, proč to vypadlo takhle hned, kámo, po sobě? Duely, hej, duely taky dobrý, asi v duelech by to trvalo dlouho, ty kokos. Oh my god. Knockout, haste, 5v5, Bavrobo a Jem, ježiši maria, teď vypadne určitě 5v5. Ty vole, Jem, já nechci Bravel Ball, prosím, ježiši, to bude Bravel Ball. To bude Bravel Ball, bráško, jak odcházím, normálně legit to odpojím, tohle bude konec videa, prostě. Ne, kámo, no way. Už teď jsem normálně nažavenej. Mám nažavenou ruku normálně, tu tady rozbiju, čet, jestli to bude Bravel Ball. Tak to nedám dneska, dneska něco rozbiju, čet. To bude Bravel Ball, zničím to tady, rozbiju to, hodím granát zase, bouchne to za mnou. Prosím, ať vypadne Bravel Ball teď, prosím, ty. Kámo, já no mé. Yes, brácho, no ale ty vole, nevím, ten haste je taky hroznej, ty vole. Jdeme tady rozlousknout, co to bude za mod. Tum tam tu dám, týp ty dám, tum tu dám, ty dem, tom ty dory. Yes, dámy a pánové, 5v5 knockouty, ty kokos. Oh my god. Tak jdeme vylepšit. Ej, vylepšené, bráško. Takže jako první tady máme gadget. Jako vždycky lidi, co chodí na moje streamy na Kick, mi budou radit, co mám dát jako první gadget. Tuning Fort. Jo, OK, dámy a pánové, to je stun. Ej, to je jasná věc. Gear, jasný štít, bráško. Dámy a pánové, jakou dáme star power? No tak teďko otázka, protože obě dvě jsou docela dobrý. Když někoho zabiju ultimátkou, tak se mi okamžitě nabije ultimátka. Ale píšete hodně jedničku, no, jakože asi bude lepší jednička, jakože. Dáme jedničku teda, no, GG. Jako gear tady dáme plus jedna chat. A dáme asi hypercharge, dámy a pánové. Dáme i hypercharge. Máme fully vylepšenýho Fenga, ale chybí nám ještě jedna věc a to je skin. Takže jdeme se podívat, jaký tady máme skiny. Baseballista, další baseballista. Mně se líbí tady ten chat. Tenhle je dobrý, tady to beru. Halloween a vezmem. Halloween je dobrý. Push oficiálně začíná. A možná necháme tady dolů, že jo? Že to knockout, abyste viděli, kolik enemáků je ještě proti mně. Bude to hard, vím o tom, je to 5v5. Myslím si, že to je, že to bude fakt jako těžký. A ještě s Fengem. Dobré, jeden minus, dva minus. Au, vlastně vůbec nevidím, tyhle, kde jsem. OK, nice. Au. Ty krásko, GG. Let's go, brácho, jsem veliký, proč jsem tak velký? Proč mi nešla dát ultimátka? No dobrý, kámo. GG. Nice, let's go. Tak tohle bude, kámo. Tak tohle bude na 10 let, brácho.
Epic, no jo, kámo, víc jste mi dát nemohli, že jo. Blbě se tady útočí tady s tím brohrem. Hlavně víš, jak se blbě míří s tím, když nevidíš, kam to letí. Moje nervy tohle nedají, kámo, jakoby asi. To nedám na nervy tohleto! Kámo, jako týpek má 23 tisíc životů, co to je? A týpek má 34 tisíc životů, kámo, what the fuck. Nice. Co děláš, ty vole? Jak umřel ten dron? GG, kámo, teď jsem jim tam dal dobrý kombo, čekuj to, bráško. Od sem ti říkám! No way, kámo! Že to odhlásilo! GG, kámo, oni nerfnuli, nevypadá to tak, no. Ty krás, to bude nejhorší push, brácho. Tohle bude nejhorší push, kámo, jaký jsem mohl dělat. To fakt tady něco rozbiju dneska. Já musím přijít na nějakou taktiku, jak to hrát, no. GG, mě ještě zabije, kámo. Nemám prostě damage na tu dálku. Já ho nezabiju! Zabiju. Ty magore. Let's go, kopačky na, za krk. Jsem potahal čet teďko. Let's go! Pomoc. Ne! Neměl jsem nabitý útoky, brácho. No! Nevěřím. Ten je horší, že já fakt nemám damage, ne? Na tu dálku. GG, kámo. Jo, on to dá, hele. Na plyn, ty vole, kámo, na zónu. Teď divočina, kámo. To už jenom já, jo. Paráda. To musím pokahat, borci. Yes! Hypercharge můžu uško přes zeď. Nice. To si děláš zase do zdík! Let's go! Let's go. Není možný! Oh, ty kokos, let's go, jsem myslel, ty vole. Oh my god. Wow, jaký triple kill, kámo. No way, GG. Nice, kámo. Ohohoho, triple kill. Ne, škoda, ale zabil jsem ho. Nice, ty vole. Let's go. To bude trvat 10 let, kámo, jakoby. No, bude to asi na mě čet. Jau. GG, no, tak to mě docela skemnul, týpek. Yes! Ty kokos! Jsem potahal, brácho. Potřeba tu hypercharge. Nice, pěkně. Nice, ty krásu, dobře. Dobré, tier 14, let's go. Ty kokos. Ná, kámo, nepovedlo se mi na tu gadgetku. Jsem to dělal ve špatným komu. Ten poko, kámo. Co ti je poko, loko, moko, moko. Chci mi nabít ultinu, pak mu skočím na hlavu. GG's, 50 HP, GG, kámo. Nice, kámo. Kde je poslední Frank, ne? Dejte mu, dejte mu, dejte mu, dejte mu! Yes, brácho, ty vole! Nah, brácho, pomožte mi! Nezabijete poka, nebo jak? No, easy, easy! Hodně pohodička. Jedeme dál, chat. If Ivy, Ivy, if Ivy, Ivy, Ivy. Dobrý, jsem sám, chat. Jsem sám proti třem. Sám proti dvou. Sám proti jednomu. Co je? Jáááá, easy! 1v3 clash, brácho. Já mám nejhorší tým, ty vole, čum. Jsem zase sám, ty vole. No way, kámo. Jáááá, jsem bez! Easy! To jsem dal sám víc killů než celý tým. Kokos, vole. Aaaaaa! Dejte mi brolera, dělej! Jing jing. No way, oh. Fuuu. Kámo, kdo potáhal zase? Teď divočí na chat. Jedeme dál, jumpni ho.
nice. Zase jsem sám, ty vole. Oh! Oh, come on! Jaký clash, brácho, zase ty vole! Jo, kamo, zase kláč, brácho! Hele, beze mě, borci, ztracený jste. To už nepotahám, kámo. What in the hell? That's too easy! Kamo, kláč skoro, dej mu, yes, yes! Čekaj, žiju mi hypercharge, když tam skočím na hlavu, to je si vole stihnu přežít. Ježíš! Zlobte se na mě, vy jste byli mrtví všichni a ještě dávejte, vole, nerva smajlíky. Chtěli jste to čet, co jsem udělal? Ne, kámo, on má strašně moc životů, ty vole, rozbitej drako. Já jdu pryč. My se vyhráli čet. Tak pokračujeme. Ne, zvíš mu tu hlavu. Nice, let's go, kámo. Krása, máte kód tady nahoře, jak se připojíte, borci. Tak ale let's go, nezdržujem, ať to odsejpá, let's go. GG, kámo. No, dobré, chtěl skočit toho Dynamika, kámo, hned. Mi dává dobrý nervy. Pěkně, borci. Nice, pěkně, ty vole, dobře, no. Okej, dobře, no. Tak on se nečekal, ty vole, dobře. Let's push this. Nebudeš, no ty mi skákat, keď tam tě skáčeš. To máš zlavou. Oh my god, bro. Kamá jsem toho týpka tak skemnul, brácho, to nečekal podle mě, že to udělal. Šnama. Oh my god. Nah, bro. Pěkně. Ah. Nice, easy. Nice, kámo, easy. Ne, kámo. To máš. Nice, dobře, ty vole, hezky. Hodně v chillu. Tak pojď, brácho, kde seš, more? Pojď sem, potřebuji to hyperčáčku. Pak jim skočím na kebuju. No, 3v4, 2v4. GG, kámo, nice. GG, kámo, to dáme. Nice! Tak to jo, tak týpek dostal, vole, úplně nálož. Dostávají hrozný bomby, týpci. Nice, kámo, je to na tobě, vole, koký. Nice, pěkně. Easy, no, bro. Get skim, bro! Ty vole, 1v1 proti Crowovi. Hitman clutch, brosky. That's too easy! Ty vole, no. Jsi na HPčka, kámo. Nice, let's go. To bylo mega hard, kámo, toto. Kdo tady je, tyba, tady někdo hází koule, viď? GG, vole. Nice, párek. Párek mu dal rohlik. Rohlik v parku. Já nevím, co je tady to za týpka vůbec. Co to je, ty vole, chat? To je Max, nebo co to je? To je Leon, je to Leon, jo. Možná nemám tu hyperčáčku, no. Tohle má jedno, nice. Pěkně, ty, krásný. Hezky. Au, vole. Jsem uklidní, kámo. Buď vyladěnej. Musím potáhat ten můj tým. Fuj, ty vole. Tahám to, čert, ty kokos. Čiži, tak to jsme tady v pasti, kámo. Pomoc, ty kráso, pomoc, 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 ty vole. Oh! That's too easy, bro. Jsem normálně to tady, vole, potáhl, vole.
Dámy a pánové, já teďko ještě zkusím aspoň nahrát něco v solech, ať uděláme aspoň nějaký týr. V těch 5v5 bych to pušoval fakt jako 14 dní. Hey, wait for me. Don Šášulon. Let's go. Hey! Týpek odjel prostě. Mašinka to máš, vole. LOL, to může přezeď, jo. LOL, mašinka to máš. Čo, do lobby jak český dráhy. Ty vole, žádná já kámo, tady není nic. Brácho, to je všechno jako kde, vo. WTF, kámo. GG, kámo, tohle je dobrá mapa na push. Kámo, zase prostě. Zase zeď, víš co, já nevím, no. Někteří broleři ty vole prolítávají s děma ty vole všude, ty kokos. Já se prostě sekám do zdi, bro. Easy. Easy. It's popcorn time. Tohle je taková hodně dobrá mapa, no, na brolery na close. Bych tam dostal kámo skoro. Kámo, 10 power cubek, brosky. Too easy, bro, jakoby, too easy, víš co. Jsem věděl, že tam bude něco, nějaký pikletuje, vole. Ježí, kámo. Co na mě zkoušíš? Ty s tou hlavou, šišatou. GG, kámo, a jsem dead, ale jsem neměl kam utýct, brácho. Damn, bro! Čet dneska 5 hodin stream, ty kokos.